tak jsem něco pomazal, ale asi to nepomůže, protože jsem zjistil, že všechno potřebuju. Takže vemu to tímhle směrem, což se mi zdá docela divný směr, ale dobře. Ještě radši jednou se podívám. Je to správný směr, no. A to vemu tady s tromama. Kdybych tak našel oceán, to by byla paráda. Ježíš, to je hora, co to je? A tamhle to. Tam se musím podívat, mám to stejně při cestě skoro. Tam než vystoupám. Je to nějaký tmavý trochu. O, to je nějaký hodně tmavý tohleto. O, co to je? To je zlá jeskyně tohleto. Nebo jak to nazvat? To jo. Takže já se musím vydat takhle šikmo. To se nevydám tudy. To, ježišmarja. Musím až tady na vršek. Tam se uvidí, co dál. Už jsem skoro nad mrakama. Co to je? Tohle to jako. Tamhle bych byl nad mrakama, kdybych tam vylez. Ale já potřebuji takhle šikmo. Zase do břízovýho lesa, kam jinam, že jo. Teď mě to bude přizabíjet, já se radši najím. Já jsem ztratil normálně moře. Tyž taky ztracená krávo, ojtěti. Pomůžu od utrpení. Tak a jdu. Tu už zase zapadá slunce, ale tentokrát se vyspím. Oni jsou stejně neschopní mě zabít. Akorát pak nic nevidím. A kravinec. Ještě ty. Zkušenost si vemu. Tak už je čas na postel. Jo. Ještě jsou tam krávy, slyším je, ale mám toho už dost. 54 jídla. Potřebuju vodu. Hele, tady jsou při cestě krávy, takže nějaký sejmu. Raz, dva, tři. Tak se mi to líbí. Sakra, tady jich je. Čtyři, tak. A tamhle už musí být moře. Nic. Jenom lesy a kopce. Co třeba taková džungle? Je, tam bych si zapálil nějaký strom, tam bych zapálil celou džungli, to by určitě hodně hořelo. No, jenže místo toho... Tady bloudím. Ne. Vůbec dobře. X se odečítá. Zeus se odečítá. No, jdu dobře. Co to zase je, tohleto?
vypnout. Nechci lopatu, tak. No. Se břízy. Oni tam fakt nic jiného nemají. A začíná nějaká voda. Pozor, co třeba tam. Bych řekl, že tudy bych se tam možná dostal. To teda takhle střihnu. Možná, že jo. Takhle, kdybych to objel, tak by to šlo, já to zkusím. A na to potřebuju tohle. Potom potřebuju tohle a tohle. A ještě si to tady takhle osvítím, ať je sranda. No, jeď. Jsem nějak na suchu na půl, nebo co, no. No, už to jede. Akorát, že jedu blbým směrem. Musím tady zatočit doleva. Tak se mi to líbí. A pak se mi to rozseká. Jak to, že mám dvě? Já jsem jednu měl, jo. Co když ji dám pod vodou? Tak zůstane nahoře. Tak. A ty jeď. Teď bych potřeboval takhle ještě zatočit. A já si zapnu souřadnice a tímhle směrem by to teoreticky mělo být. Se odečítá, odečítá, jo. Takže ještě musím takhle. Tak koukám na souřadnice, nekoukám, co tady je. Takhle a takhle. A malý ostrovy? Ne. Tak tady ten jeden? Ne. No tady jsem ještě nebyl, jak tak koukám. Co pak je napravo? Nic. Neuzavírejte mi to tady, tudy chci projet. Prase. To je cukání, ale teď to generuje, teď bych to chápal. Kdybych viděl nějaký dungeon někde, když se to takhle generuje. A je, to vypadá jako bažina, lekníny, smrtlolodi. No jo. To je konec, to je můj konec, no to říkám. 1000 minus 2000, no. Tak pláv. Že mám běžet víc doleva, nebo víc? Jo, víc doleva. Co teď? Musím tady po suchu. No, to tady moc sucha není teda, no, ale co se dá dělat? Ale když pokácím tenhle strom, to je taky buk normální. Nebo je to něco novýho? Dubové dřevo, no, tak dub, no, normální je. Nesmívá se zase.
Tady přece nemůžu takhle chodit, musím plavat. A jedu. Musím se odsaď dostat. Stejně se mi to rozseká, to vím. A navíc se mi to tady cuká, že to ani netrefím, ten letnín. Rychle pryč z tohohle, ven, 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 dobře, žiju. Oh, žiju. Ne, já tam nechci. Nechci tam, do té bažiny. No, sem taky nechci, nebo... Kam teďka směřuju 800. Jo, tohle se odečítá. X se přičítá, takže je trochu víc doprava. Jsem to měl vzít tamhle tudy. Otočka. A jak to, že mám alokovanou 100% paměti? Co to je zase za nesmysl tohleto? Musím někde zvednout. To tady zase neobjedu. Možnosti, hudba, nastavení grafiky, jo, nebo kde se nějaká paměť někde zapíná, je to vůbec tady? Asi ne. Nastavení grafiky, obtížnost, tohle nesmysl, vysílání, ovládání. No, tak tady to nebude. No nic, já to musím obět. Možná při spouštění se někde nastavuje nějaká paměť. 500 mega jenom, jo, co to je za blbost. Alokováno všechno, použito, stejně není použito všechno, a 99 z toho, to už je. Takže když pojedu takhle šikmo, tak to je blbě. Musím jet. Já tam neprojedu do prčic. Takže se budu objíždět nekonečnou země kouli. Minus 2000 a přičítám, když mám odčítat. Co to je? Já to musím vzít po suchu, to jinak nejde. A takhle tady z toho vyskočím. Se vyskočil kilometr od toho, kde jsem byl. Ještě zkusím zvýšit tu paměť někde, jestli to půjde, ale pochybuju, no nevím. No. Někde by to mělo jít. Rozbi se. Hop. To je baglí. Asi je to někde jinde, než to vidím. A já to musím takhle ukončit. Ukončit. A tady se podívám někde, když to takhle spustím. Jestli tady někde nejde nastavit nějaká paměť. Ale tady něco je 1 giga. To je kulový. Arguments 1 g. Nevím, co to je, ale můžu to zkusit. Třeba to použije 1 giga. Full screen. Hra jednoho hráče, tohleto hrát. A co pak mi to napíše? Jo, asi to pomohlo. 989 megabajtů. Tak ještě si to pomůže v cukání. Takže tímhle se odečítaj. Tady se odečítá tohle. Tohle, takže já musím mít takhle. A nebo ještě lepší bude, když půjdu přímo
Přímo takhle. To je skoro zpátky. Ale loďka se už opravila. Určitě. Tak k ní doplavu. Vemu to tamhle. Trochu snížím těch minus 2000. Jestli mi to zase něco nepřekazí. Nějaký skály. Jak to, že se přičítá se i když jedu přímo přesně? Asi ze mě dělají srandu. Já nejedu teďka. A jo, dobře. No to radši objedu tudy, tamhle to nějaký hustý. Je, ostrůvek. Tak. A tudy. A už to klesá, 1800. Je. Mně připadá, že jdu stejně se zpátky. V oběd to potřebuji. Je! Opuštěný důly. Aha, tam ale nepotřebuju. No, mohl bych tam najít sedlo. To je fakt. No jo, ale kde to asi tak přibližně bylo? Najdu to nebo to nenajdu? Zkusit bych to mohl. No jasně, jasně. Vyhodí mě to přímo do zdi. No, ještě po mně jde skeleton. To je paráda. A on mě z toho vystřelil. Ten je hodnej. Takový hodný skeletony tady máme. Ale nejdřív se najím a pak si to můžeme spolu vyřídit. Tak. Doufám, že to stačilo. Není tady nic dalšího. Takže já se tady zakopu do země. Zkusím najít ten důl, tam by mohlo být sedlo. Menší díru. Takhle. Aha, tohle už je pískovec. Ještě pořád je tady dost vidět. No, ale ten pískovec šel rychlejš teda, než tohleto. Jsem zvědavý, jestli to trefím, ale určitě ne. Aha. Tak to je taky dobrý tohleto. Sakra, už jsem tak vysoko, nízko teda. Tohle mám. A tohle. Tak, a můžu pokračovat. Ať to najdu, ať je tam sedlo. Železo mě teďka nezajímá. Jenom sedlo a prase, to je všechno, co mě zajímá. Co je tohle za materiál tady? Podzemí, vůbec neznám. Že je to tamhle, že to je vede nahoru. Co jsem za výšku? 41 tolik, jo, ještě. To můžu zatím vypnout, to nepřekáží.
kdyby to bylo všechno z hlíny, to by byla rychlost. Já už nemám místo na šutry. Co to je zase za... More si tohleto. No jo, no tady, tady plno bordelu, no tak já šutry nepotřebuju. Abych mohl je dokonce dvou dírou jenom, že? A pozor, někde jsem, tohle nebylo chytrý, kopnu takhle pod sebe. Ale není to tam, kde jsem chtěl být. To nejsou doly tohleto, to jsou nějaký jeskyně normální. Ale mohlo by to tam vést. No, podívám se sem. Třeba ty doly budou někde tady, ale asi těžko. Jestli mají tak nějakou určitou vejšku, asi nemají, ale... Tohle je každopádně slepý. Tamhle to vede taky někam. Tohle vypadá dobře. Tak, ještě aby tam bylo sedlo. Kam to furt vede? Už nikam, dobrý. Takže, já si tady nejdřív vyrobím, nejdřív to tady ucpu. Pak si tady vyrobím další pochodně. Tak. A jdu. A chci si tady hlavně značit cestu, abych věděl, kudy jsem přišel. A chci tady bedny. A hodně beden. Hodně beden, říkám. Víte, co to je hodně beden? To neznamená nula. A taky bych si mohl vzít nějaký ty koleje, ale ty si vemu až potom. Tady jsem byl. A krumpáčem to bude rychlejší. Tak. Takže tady jsem byl, tady jsem byl. Teďka jdu sem. Tak. Zatím to nevypadá moc dobře. Je vygenerovaný v nějakým betonovém světě. Kamenným. A žádná bedna zatím. Proč? To je slepý. Nahoru to vede, nevede. Takže jdu sem, tady to je taky slepý. Se ten zvuk. Tak, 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 tak. Tohle je takový slepý nic, ale tady to někam vede. Zdá se, pokračuje. Dejte mi bednu se sedlem. Okamžitě to chci. Ne. Já tam dobrovolně spadnu. On je to slepý. Ach, jo.
Mám těch kolejí 42. Nevedlo to tady někam? Ne, o tam tuď padal jenom ten písek nebo lištěrk. Sem to nevede, sem to nevede. Támhle jsem nebyl, támhle jsem nebyl. Takže půjdu sem nejdřív. Tohle chci, říkám. My schořeli. To je, ani pavouci tady nemají sídlo. Tohle to zacpu. Tady nemá co dělat. O, tak než to steče, tak jdu zatím sem. Voda, tu ucpu. To jsem nechtěl, ale nevadí. Tak, kam tohle to, jo? Někam to vede do slepa, že jo? Ale většinou slepí, no jo. Co pak? O. To je nějak tak blbě vygenerovaný. Ale tamhle bych se mohl podívat. Tam by mohly být diamanty. To zase jo. Sakra. No, mám se tam podívat teďka. Snad to najdu. Musím si to nějak označit. Jsem se chytil hlavou do pavučiny. Tak. Pokračuju v bagrování kolejí a vede to někam do slepa. Jako vždy. Takže tam ještě půjdu. Tady to musím takhle si taky označit, že tam mám jít. Tam jsem byl. Tady jsem nebyl a já tam asi dojdu i tudy. O, já se těším, tam budou určitě diamanty, taková hromada lávy. To nemůže být jen tak. No, ale... Tím jsem tady, tady jsem asi skončil. Hlavně tady nejsou žádný bedny. To je zase za blbej důl. A potřebuji sedlo do prčic, jedno sedlo. Tak ještě to zkusím zpátky, jestli tady ještě najdu nějakou cestu. Ale asi bych řekl, že ne. Najdu tady kulový. Kdy jsem přišel. No. To je blbý. Ani bedna. Kdyby tam aspoň byla bedna, ale prázdná, ale ne. Oni tam pro jistotu nedají vůbec. Vemu to tudy, to bych tam měl dojít. Tu vodu jsem mohl ale vypnout. No tak teď už je to jedno, když už jsem dole. Takhle to tady ucpu. To je slepý. Já se nemám. A sakra, mě dochází uhlí. Budu muset nakopat uhlí. Dojem, že tady nic... Tady musí být diamanty, kdyby nemohli. To je prostě zákon tohleto. Tmavá láva, jo. No,
už se rozsvítil. Samý železo, ale by mi dali nějaký uhlí. Já se tam musím nějak spustit. Tam z kopu. Nějak bezpečně, ale. Tak. Takže abych to vzal nejdřív tamhle. Se opatrně musím. Kýbl s vodou mám, tak si ho radši připravím. Tady to je tvrdší trošku. Tak, takhle to obejdu celý kolem dokola. A neříkejte mi, že na takovém prostranství nenajdu diamanty. A oni mi to, jak to koukám, asi chtějí tvrdit. Tady blbnu, teď já to můžu zalejt. No a hned je to veselější. Musím tady kopat jak blázen. Taky nic, jo. Počkat, tady bylo uhlí, to si vemu. Protože 9. Já si ho nevemu. Zahodím tady tu sazenici a naval uhlí. A tady bagruju uhlí a ani ho nebagruju, no. Teď jsem dobagroval úplně. Pískovec, dubová prkna. A co jsem to chtěl? Krumpiho nástroj. Krumpiho. Tak. Ne, motykyho. Se vrátím tam, kde jsem byl. Nejdřív vyrobím teda další pochodně. 53, to už je lepší. Vemu si kýbl. Diamanty, pojďte sem. Diamanty. Jsem na správný výšce. Nevymýšlejte si. Oni mi budou tvrdit, že tady prostě diamanty nebudou. Přece není možný. Takový ploše. Nic. Tak co tady? Tady to radši ještě zleju. Bezpečný. Zase kam to jdu? Já nechci. Nechci pryč od diamantů, od
diamantů, který tam nejsou. Takhle chci hezky zpátky, tak. Ne, sem nechci skočit. Vemu si kýbl a jedu. Ty vado, oni tady fakt nebudou. Je tohle to možný? No nejsou tady. Tak to jsem teda nečekal. A už to bral skoro jako jistotu. No. To je blbý. To je blbý, to je blbý. Takže žádný diamanty, žádný sedlo. Aspoň mám koleje, no. Jak se odsaď vymotám. Tudy. Těžko. Někudy jsem sem slez. Že by tudy. Asi jo. No, už si tím taky stejný nejsem zase. A tam ještě nějaká láva, ale nic tam nevidím. Zlato, lapis, tady jsem rozhodně šel, tady ta voda hnusná, kterou jsem neucpal. Teď se mi to vymstí. A ne, o co to šlo. Ji ucpu teď. Ještě na závěr. Vemu to tudy nahoru. No je to teda škoda, no. Tak jako čekal bych, že tam budou diamanty a že tam bude bedna se sedlem. A ono tam není ani to, ani to. Když se podívám, sem vede to někam, že by to ten pohled dolů nevede. Tak já se ještě teda projdu. Takhle tudy. No, to se... Fuj, jsem se lek. Jo, tudy to bylo. A tudy. Tohle tady takhle blbě, že to musím sežrat. Navíc to i potřebuju. Co je? Zase nemám. Tohle. Tam někde otravuje ten zombík s tím kostlivcem, ne? Slyším. Tak, teďka vlítnu sem. Jsem byl. Ten důl je, to je asi celý ten důl, no. Takže to může jít asi zpátky. Fuj. Fuj, fuj, fuj. Já tě viděl.
sem, vystrč tu šišku. A zomba. Jo, kdybys tam měl spawner, tak bych se o tebe staral. Ale osamocený zomba, ten je mi na nic. To ještě si projdu tady tu jednu jeskyň. Nemůžu vylít zase na povrch a jít domů. Cože, pavouci? Jo, to chci. Jestli máte spawner, jdu tam. No, a kde pak jste? Asi nade mnou někde. Jo. A hele, tam jsem nebyl. A tam je taky ještě důl. Tak tam se nějak dostanu, ale... Ale jak? No tak já se tam vykostkuju. Písek, ten se bude hodit. To jsou jedovatý! Oni tam propadnou tou děurou. Písek ne, písek je na prd. Honem, něco jinýho. Šutry. Uf. Tak oni mě budou takhle děsit. Dobře, chtěli to, chtěli to. Já to nechtěl. Já ne. Já si tady vytvořím pec, když jinak nedají. Se na ně připravím. Steak, kotleta. Dej to sem. Tak. No a teďka si tady zatím by, mezi tím, co se to bude takhle píct. Tak si tady udělám cestu nahoru. Tak. Ne, já jsem nechtěl přímo k ním. To musím zazdít. Uhuhuhuf. Žrádlo, onem, jíst, regenerovat, syrový steak. Proč mám tady 4 syrový steaky, když mají být tady? Tak. No, tak se generuj. Polovina životnosti. Tady máme za blbosti pískovec, písek můžu zahodit, no tak můžu to sebou táhnout, uvidíme. Tak, potřebuji nějaký uhlí, protože si chci ještě, to můžu dělat takhle, vyrobit pochodně. Tak. A co teď s nima, sakra, bych potřeboval nějak... No prostě je vymlátím, ale... Já jsem to chtěl... Jak se tam dostat speciálně, ale je takhle lamácky. Tady rozsekám všechny. Prčic, hlavně aby nepropadl za mě někam. Bych pak nevěděl, že mě zabijí. Tohle, tak. Ježišmarja! Puste mě! To je trošku složitější, ale nevadí.
se pavouci, doufám, že se pavouci bojí vody. A to vem ještě takhle vody kostičky dál. Tam snad už na vodu nenarazím. A na mě nemůžete, hehe, tupci, tupí. Co ty, cípni? No. Cípni. Oni to neskoušej. Máte spawner někde nebo co? Se nebojí vody, parchant. No jo, mají tam spawner. Uf. Tu vodu chci zadělat. Kamžitě! Odkud to teče? Ještě tady. Tak. Rozsekám. Já jsem řekl, že to rozsekám. Zapojit. Je všude voda nahoře. Jenže to nikam nevede. No já jsem čekal, že tady najdu aspoň nějaký kus, větší kus dolů. A zatím to teda nevypadá. To vypadá na mini kousíček, který ještě nikam nevede. Místo spawneru mohli dát klidně bednu. Vůbec bych se nezlubil. Takový práce a na prd. Ještě něco chrochtá. Chrochtni. Na schvál nechrochtne. Tamhle spawner nebude. Že by byly takhle dva vedle sebe, to by byla velká náhoda. Zase nějaký provokující zomba. Tak nahoře nebude, ten bude pode mnou tentokrát. Provokovat, že ho fakt najdu zase. Někde tady, a nevím jestli dolů nebo nahoru, je leda dolů, no, nebo do strany. Co teď? Řekni něco. Já slyším úplně v hlavě. Vpravo, jasně vpravo. To musí být leda dole. Nahoru to přece nikam nevedlo. Jsem zase zvědavý, kde
Dá to tady všechno vykosím od té líny a bude klid. Kdyby to byl aspoň spawner, že na toto chrčí moc málo, to bude nějaký jeden osamocený zomba. Takže nějaký radar nebo něco takového. Radar na zombíky. Tady vyhledávat, to je hrozný. No. Jsem to celý vysekal. Pomohlo mi to? Ne. Ne, voda. Oni odešli ještě ke všemu někam mezi tím. Už tady nehůčej. Ještě zkusím na tuhle stranu. Tak než jsem to tam vysekal, tak oni odešli. Tak to stejně nebyl spawner, to je jedno. No a tohle to si vyberu. No, zbytek už tam nechám. Už zase chrčí. Bude tak dlouho rozčilovat. Teď ho mám zase v hlavě. Tam slyším i kostlivce nebo co? To je ono. Jsem tady správně. U zombíků. Jo. No, tak to není žádný spawner. Jo, kraválu, pro nic za nic. No. Toho nadělali. No víc, tady jsem, já tu jsem přišel. To jsme si nedomluvili, že ty budeš takhle potichu. Každý správný kostlivec musí dělat kravál. Takový námahy. Tak já ještě počkám, až se to tady dopeče. No a vyrazím asi na povrch a pokračovat v cestě domů. Ještě jeden. A ten už se mi tam nevejde. A uhlí se mi taky nevejde. Jedno dřevo je na nic. Takhle to udělám. Tak. Tady bych mohl sice ještě prozkoumávat. Ale na to se asi vykdáknu. Tady je černá láva. Zapomněla rozsvítit. Abych spíš tudy vyjel někam nahoru. Té vody. Ano, tamhle už je venek. No, tak jeď. Nahoru. O, to byla rychlost. Stihnu to? Neutopím se. Au, to bude bolet. Au, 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 au. Tak tamhle rovnou prdnu postel. Nemůžu pokračovat. Ve vodě se mi, jo, generujou se. Regenerujou.
zajímavě udělaný, že je ten obzor tak dokulatá jako na země kouly. Tak co je? Už chci spát! Zabrat, sebrat, já jsem si mohl vyrobit rovnou laťku, zahodím šutry, protože budu potřebovat místo, pískovec asi zahodím taky, nebo písek zahodím, toho je všude hromada, tady budu se vyrobit teďka prkna, z toho budu se vyrobit krafťák. Tam budu muset vyrobit loďky. A jedu. Já jsem to dal na sucho. Tak a teď ještě kudy. X se přičítá, což je špatně. No, takže já to vemu takhle a to se bude X. X se nebude měnit, jo, jenom Z. Tak, to je dobře. No, teoreticky bych mohl je takhle šikmo. A bude se odčítat v oboje. Tak. Hurá domů. Prosedlo. Měl jsem snahu najít doly. Našel jsem. Měl jsem snahu najít i spawner, teda ten dungeon. To jsem nenašel. Sedlo mi nedali. Diamanty mi nedali, jsou na mě zlí. Co je zase? To seklo úplně, ne, teďka? No, to byl největší zásek teda. Kolik? 30-40% paměti. A to se zvedá, jak jedu dál. Je, tady je skáplanina. Ty endermeni mě štvou. Odečítá, takže to můžu vypnout. Ostrůvek. Takže byste mi dali nějakou tu, tohle je taky zajímavý ostrov tady to. Džungli, já chci džungli. Nebo něco, co jsem ještě neviděl. Já prostě budu muset jít a jít a jít rovně, až něco najdu. Ale to teďka dělat nebudu. Já teďka chci splnit ocenění. To znamená, že splním ocenění prase. To je celkem jednoduchý, kdyby mi nesežralo mrkev. A potom, kdybych si nezapomněl sedlo doma. Potom bych potřeboval toho Endermana, no. Takže jak a kde ho najít? Jasně. Uprostřed ničeho se mi rozbije loďka. To je přece normální. Endermane, kde jsi? No, tam byl nějaký ostrov Endermanů. Ale ne. Poušť jsem taky ještě nenašel. To jsem se chtěl vydat na tu druhou stranu. Že furt mě tady něco zdržuje. Tak jak jsme na tom se souřadnicema,
X je dobrý i... Počkat. A z... Ne, tak z je tam, takže musím je tam. Ne, musím to pořádně v oběd, nebo se tady zase rozmlátím o nic. Jo, takže takhle nějak. A měl bych tam nějak tak už dojet do svých známých končin. Znám tohleto, nebo to neznám, tenhle ostrov? Zdá se, že ho neznám. To je nějaký velký. Slunečnice. Když jsem na nějakém ostrově blízko taky viděl. Už jdu nějak dlouho, ne? A ještě jsem furt v mínusu. Co pak je nalevo? Nic. Škoda, že nemůžu zapojit víc lodíček za sebou, že bych do jedné nasadil krávu, třeba do druhé prase a přivez bych si je domů. Tak, co je tamhle to za ostrov? Ten už bych mohl znát, ale taky nějaký neznámý. Nevadí, nevadí. To je, tenhle už musím znát. Tak nějaký divný. Já nakonec netrefím ani domů. Ale není tohleto ten ostrov, co je spojený s tím mým? Abych řekl, že jo. No jo, tak jsem ho poznal. Takhle ze zadu. Tak teď už budu mít třetí loďku. Jestli ji nerozbiju. Ne, nerozbila se. Tak. Přilítnu domů. Mám hlad? Nemám. Takže polovinu jídla dám sem a dám tam ještě polovinu poloviny. No a co tam dám dál? Tohle můžu doplnit. Syrový jídlo bych tam taky mohl hodit. To asi vyhodím. Kůže tam šoupnu. Kosti taky šoupnu, tenhle meč můžu dodělat. Co bych ještě z toho jílu bych mohl zkusit udělat ty květináče. Jestli se to tak teda dělá. A jo, něco to vypaluje. Zlato dám sem. Ještě něco bych tam mohl. Pazourek. Jedno uhlí, to si asi nějaký vemu. Pískovec. Tady snad ani nemám nikde. Tak ho tam šoupnu. Tohle taky šoupnu. Koleje ty si nechám, až pojedu. Ale tohle si můžu vyměnit a můžu tady rovnou něco opravit a nějaký šutry zahodím. A oči šoupnu sem. A tady si vemu dvě sedla. A teď se podívám, co se s tím dělá. No, to je sice hezký, ale to není to, co jsem chtěl. Tvrzený jíl. Já jsem chtěl takovýhle cihličky. No, jak to vypadá.
Taky není ono. Ale je to červený už. Co když dám vypálit tvrzený jíl? To nepůjde. No. No nic, já tady opravím tu díru, kde jsem začal. Někde, kde to bylo. Aby kůň si nezlomil nohu, tady. Kde je ten kůň? Tamhle zase kouká do vody. Tak, to ještě nějaký džoury byly. Ježišmarja, to už je zase tma. Opravená. Tady ještě nějaká. Tak. Sakra, to je to rozbombardovaný. Mně už došly kostky. Ještě mám druhou zásobu. To je kravý tah. Ne. Jo? Jo. Sakra. Jedna díra vedle druhý. Tady taková okrajová děura. Tak, je to. Kraví tah. Tady máme, odhlasím se, sklidím teda. Tady ještě nějaký bordel, abych taky jako nějak ucpal. No, tady nevím, co s tím. Takhle jenom trošku přikryju a nebych tam někdy chtěl, tak si tady udělám nějaký schody nebo něco. No. Já ještě mám tři hlíny. No, tak si je nechám. Takže. Tady můžu dát klidně něco vypalovat. Protože uhlí ho je dost. No, takhle tohle vemu. Šoupnu ho tam. A dám vypalovat 64 železa. Tak, ještě bych mohl udělat tu jednu knihovnu. To bych mohl, já to potřebuju, kůži, tři, papíry, papíry devět. No já vlastně jednu knížku mám, takže to jsem nemusel tolik. Nějaký prkna taky mám. Takhle, takhle, takhle. A. Jo, já jsem chtěl jednu vlastně, tak co tady dělám? Co tady, s čemu se divím, když jsem to udělal tak, jak jsem chtěl, tak. Teď je to ono.
svítí slunce. To je jedno, protože já sednu na úterý a jedu. A moment, ne. Tentokrát to vemu totiž jinudy. Tentokrát to vemu tamhle tím směrem. Doufám, že nedojedu do té bažiny, kterou jsem spojil těma třema prknama kdysi. Když jsem jel úplně na opačnou stranu a objížděl jsem země kouli. Mám všechno. Sedlo a prut. To je všechno, co potřebuju. Už mám zase velký level, 23. To už je asi skoro škoda riskovat život. No, ale budu to muset zkusit. Jestli se zabiju. Přijdu o 20 levelů. To není moc dobrý. Tak dlouho jsem hledal prase, až jsem se nazbíral levely. No. Tak tady z toho by to nestačilo skočit, z toho malého ostrova. Třeba bych našel tu poušť. By jaký nebylo špatný. Nějak křivě. Co na to? Souřadnice.